Ahoj, Michal Kaláb, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na slibovanou akční kameru Rolei S9 Plus. Je to tedy jedna z té trojice těch nových kamer, je to ten nejvyšší model. Měla by být v podstatě fyzicky stejná jako ta 8S, kterou už jsme tady měli, jenom by měla mít výrazně lepší čip. Já jsem hledal nějakou specifikaci a přiznám se, že jsem ji nenašel. Jenom v podstatě ten čip je od Sony a měl by být kvalitnější. Uděláme si jenom rychlý unboxing a zbytek už natočíme venku, ať z toho něco máte. Ten unboxing bude opravdu rychlý, protože tak, jak jsem u té S8, nebo 8S, říkal, že je to předprodukční kus, tak to stejné platí i tady. Ještě nejsou oficiálně v prodeji. Takže jsou to první kusy a tenhle ten už popravdě rozbalený je. Já jsem vám ho sice dal takhle do krabičky, ale už prošel pár rukama. A na tomhletom konkrétním kusu se i testoval vlastně ten český firmware. Takže bude velký rozdíl v tom, že dneska už vám ho ukážu, protože už vám ho můžu ukázat. Jinak ty parametry jsou v podstatě stejné jako u toho 8S. Takže 4K při 30 framech, má, jak vidíte, přední displej. Samostatně takto je kamera vodotěsná do 10 metrů, s pouzdrem potom do 40. Úhel záběru je 170 stupňů a to je v podstatě asi všechno. Nabíjí se micro USBčkem, což jim trošku zazlívám. Je tady stejně tak ten stativový závit, opět uprostřed toho objektivu, což beru jako velmi pozitivní. A co se týká té barvy, tak vlastně 9S-ko je jenom v téhle té šedé. Když vidíte černou, tak je to zase jednoznačně 8S-ko, protože to je pouze v té černé. Já vám tady zase takhle přiblížím ty detaily. Můžete si video pauznout a přečíst si je. Stejně tak to příslušenství. Tím, že tahle ta kamera už prošla několika rukama, tak popravdě jsem se díval a nemáme ho tady úplně komplet, ale jinak je to úplně stejné a sedí tady s tímhletím obrázkem. Tak, sliboval jsem ten firmware, takže zase půjdu trošku blíž, ať to dobře vidíte. No a vy jste ho viděli v tom testu toho 8S, takže já vám tady dám někde odkaz, rozhodně vám doporučuji se na to video podívat, protože to tady nebudeme procházet úplně komplet. Nicméně zase, tak jak víte, tak v podstatě byli jsme v režimu videa, to znamená nastavením jsme se dostali do nastavení videa. Máme tady rozlišení, jak jsem říkal, až 4K při 60. Máme tady kvalitu, vysokou, střední, nízkou, zapnutí, vypnutí hlasového záznamu, hodnota expozice, nebo respektive úprava expozice, stabilizace obrazu, smyčka, časový interval, k němu nastavení, rychlé video, snížení hluku větru, což jak víte, tak používám, auto low light, jediná položka, která tady není přeložená, teď není aktivní kvůli tomu, že je nastavené vysoké rozlišení, měření multistřed bod, razítko data, za mě standardně vypínám, obecné nastavení, frekvence sítě, zvuky, vyvážení bílé, efekty, korekce zkreslení, tu jak vidíte, já zase rád zapínám, nastavení data času, spořiče, automatické vypnutí, záznam po startu, ten už jsme rozebírali, jak už jsem minule říkal, tak při zapnutí napájení zapne se nahrává, nicméně při vypnutí se nevypne, to znamená, není to použitelné jako autokamera. USB režim, standardní kamera nebo paměťové zařízení, jazyk, formát karty a tady v systému tovární nastavení a systémové informace. Když se přepneme do fotografie, vidíme tady zase nastavení a tady je nastavení. Rozlišení, ISO, hodnota expozice, opět timelapsy, sériové snímky, zpoždění časovače, dlouhá expozice, měření a datum, obecná nastavení jsou potom stejná. Tak dále, jak víte, máme tady opět Wi-Fi.
Aplikaci jsme si taky detailně rozebírali v tom videu k 8S. V tomto případě pro 8S a 9S je aplikace stejná, takže opět vás odkazuji na předchozí video. Zase Wi-Fi jednoduše vypneme. Rychlé volby, tak jako v předchozím. Tady vidíme rychlé volby pro fotografie. Jinak samozřejmě i rychlé volby pro video. Tlačítkem menu, jak víte, dlouhým stiskem přepneme na přední displej. No a krátkými stisky se přepínáme mezi videem, fotkami, tady dalším nastavením, přehráváním. Přehrávání máme i zde standardně, momentálně nemáme vloženou kartu, takže samozřejmě nic neuvidíme. To by bylo v podstatě k tomu, co už jste viděli, jenom tedy ukázka toho českého menu. Jedna věc, kterou jsem vám u 8S neřekl a která tady není, já jsem tam popisoval ty rozdíly oproti vlastně 550 Touch, což byl ten předchozí nejvyšší model, a nezmínil jsem jednu věc, a to sice fakt, že ta 550 předtím měla variantu jakoby nastavení té šířky záběru, což tady není. Když jsem to poprvé viděl u toho 8S, tak jsem si říkal, tak to určitě musím jakoby říct, v podstatě jako vadu. Nicméně pak, když jsem si s tou kamerou asi týden hrál, tak jsem zjistil, že mi to vůbec nevadí, protože ten režim té korekce toho zkreslení je tady tak dobrý, že skutečně jsem jakoby vůbec neměl potřebu to přepínat. Tady je to, jak jste viděli, stejné. Takže jako je otázka, jestli to je nebo není závada. Možná mi můžete napsat do komentářů, kdo z vás tuhletu funkci používá. Já jsem ji teda, nebo respektive na té předchozí kameře ji používám, protože tu kameru stále používám, ale tady jsem na ten problém opravdu nenarazil. To by bylo asi takhle rychle všechno. Předpokládám, že jste viděli to předchozí video, nebo respektive ta dvě předchozí videa, protože to 8S jsem rozdělil do dvou videí. Právě z toho důvodu, že tam bylo víc o čem mluvit. A teď dám do kamery kartu a zbytek už si řekneme někde venku. To by bylo k ukázkám asi tak všechno. Teď zase slyšíte zvuk přímo z kamery. Zase jsem si vybral kopec, kde fouká, takže můžete posoudit i tu redukci toho šumu větru. Co se týká nějakého závěru, tak asi podle toho, co jste viděli, tak si všichni uděláte obrázek sami. Za mě jsem teda už samozřejmě ty části předtím viděl a vypadá to hodně zajímavě. Už to 8S bylo dobrý a tohle to mně připadá ještě lepší, takže je asi docela pravděpodobný, že si zrovna jeden kus objednám, až ho budu vracet.
No a s tím selfie displejem je to i docela zajímavá vlogovací kamera, takže možná, že se dočkáte i nějaký vlog. To by bylo za mě všechno a uvidíme se u dalšího videa.